to je? Co to je? Já už ti pomůžu, aby tě přešla chuť na maso. Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Major Rap a jeho krásná kolegyně Jack Nicholson to see who's the better Joker. Nohy si zmyl? To já poznám. Hned se s tebou jinak jede. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Jirenko, to není cesta. To není cesta kolem světa. Jo. Jirenko. Ježíš, tady je výborný, vidíš to? To je skvělej. To je blbec. Jaký blbec, on řídí auťák, ještě přitom tancuje. From the out of bedrock, there a place right out of his story.